Vážený uživateli, projekt Koordinuj.cz je tak trochu jiný stavební web. Je postaven na jednoduchém předání informací pro uživatele napříč spektrem všech účastníků výstavby či provozu staveb. Je to informační projekt, který řeší jednotlivé stavební procesy od přípravy stavby až po její demolici. Spolupracující firmy zde prezentují své postupy, technologie, které jsou doplněny o produktové linky. Produktové linky slouží k dalšímu doplnění prezentovaného materiálu o navazující firmy. Jak to funguje? Krok první. Uživatel si vybere, o jakou stavbu má zájem. Krok druhý. Uživatel zvolí, co na stavbě bude dělat. Krok třetí. Uživatel určí, jaká je cílová skupina. Krok čtvrtý. Uživatel vybere podle klíčového slova, o jaký stavební proces, materiál či technologii má zájem. Krok pátý. Uživatel z daného výběru zvolí informace, o jaké má zájem. V případě, že uživatel nemá zájem o filtrování, zvolí vyhledávání podle klíčového slova partnerů. Uzavřenou cílovou skupinou v projektu Koordinuj.cz jsou studenti či absolventi vysokých škol, středních škol a středních odborných učilišť. Tato uzavřená část je pouze pro partnery projektu Koordinuj.cz. Otevřená cílová skupina jsou všichni, kteří řeší jakékoliv otázky ze stavebnictví. Běžný laik, uživatel, architekt, projektant, stavebník, zhotovitel a státní správa. Co v projektu Koordinuj.cz řešíme? Stavební materiály, stavební činnosti, stavební technologie, stavební stroje, služby ve stavebnictví, nářadí určené pro stavebnictví, užívání stavby, rekonstrukce stavby, vybavení a zařízení objektů, servis, správa objektů, ekologii a životní prostředí, bezpečnost práce při realizaci a údržbě. V případě, že máte jakýkoliv dotaz či doplnění, co vám na portálu Koordinuj.cz chybí, prosím kontaktujte garanta nebo provozovatele webu. Projekt byl spuštěn 12. ledna 2015.